Milí diváci, s radostí vítám naši oblíbenou astroložku, Dášku Kucurkovou. Ahoj, Dáši, buď u nás vítána. Aloš to ahoj. Milí diváci, ahoj. Já teda ještě poznamenám, že jsi výtvarnice, ale my se dnes budeme věnovat hlavně astrologii, protože ukončujeme velmi náročný rok a chystáme se do příštího roku, který teda bude mít úplně jiné energie a turbulence, viď? Je to tak, no. Já už se tak těším vyprávět. Mm. Jak se říká, pokud je přehání. no, tak tenhle rok je, tenhle rok je prostě přetlakový. Mm. Mm, tak všichni jste to asi pocítili, zejména Berani, kozorohové váhy. Já bych řekla na všichni. <laughs> tak <kdy> víc. <laughs> My ostatní jako taky určitě to cítíme, ale tyhle, ty, tyhle, znamení tomu byly vystavený tak úplně nejvíc. Mm -hmm. A je, je, to, je to prostě období, který je velmi zvláštní. Jo, já říkám ty trojkonjunkci, která je ve znamení Kozoroha, taková trojkoalice, která tam sedí Jupiter, Pluto a Saturn. Jo, ten Saturn je silný, protože je doma, takový strukturální. A Kozoroh představuje všechno, co je tradiční, to, co je stabilní, pevný a má nějaký základ, ale může to být už jako strnulý. Proto tam přichází. Proto tam přišel Mars a je pořád přítomný ve znamení Berana. A ten vlastně dělá velmi silně napěťový aspekt celý vlastně teď půl rok na tuto tu trojkoalici. Mm -hmm. a je, to, je to vlastně taková, jako když to řeknu energeticky, jízda v autě se zabržděnou ruční brzdou, že nedá se jet, protože by to auto se utavilo. Takže je potřeba zastavit a podívat se úplně na dřeň. Jo? Je to doba dřeňová. A mám z toho Alžbětko, pocit, že vlastně je to hodně o tom, že to je takový list, který z nás lisuje autenticitu, podstatu, to, čemu věříme. Uh -huh. A je to taková vlastně mezistupeň ke změně, kdy ten Saturn s Jupiterem prostě přijde do vodnářské éry. Jo? Protože ta trojkolice ukazuje spíš na věci z minulosti. A měla jsem jako pocit, že ne jenom nám lidem, ale celý vlastně řeknu naší, naší jako našemu českýmu, ze, našem českým zemím a království, že vlastně se dějou ty vrstvy, že se ukazují vlastně stopy v historii. Teď jsme se bavili třeba o Bílý hoře, který nejsou dokončený a je potřeba vlastně tyhle ty fáze dokončit, aby jsme mohli jít třeba jako národ dál. A daří se nám to? Zvládáme to v podstatě už od samého, téměř od 1. ledna. Ty energie se nastartovaly ve velkým. E, Jaro bylo nesmírně náročný a pak ještě podzim extrémně mm -hmm. náročný. No a v podstatě my už dokončujeme tento rok. E, kdyby se nám dala jakože národu nebo vůbec celkově známku za to, jak jsme to zvládli, Je, já to asi nebudu hodnotit. Dobře, <laughs> jo, dobře, já dobře. myslím, že jsme ještě vlastně v té fázi, kdy to, kdy to probíhá, že jsme vlastně v tom ději. A my jsme teď v té dření. Jo? Mm. To znamená, že prostě my dneska, když se bavíme, tak by řekla, že kulminuje dřeň. Sice slunce mm. odešlo do jsme v listopadu, vyra. Mm -hmm. Přesně. Ve štíru. Ve štíru, ale vlast, ve váhách zůstal Venuše a Merkur, nebo Venuše tam bude vstupovat. A pořád bude součástí ještě toho lisu Kozoroha a zároveň Berana. Takže ještě pořád ty esence prostě a ty podstaty z nás jdou. Jo, a by zvládli, nezvládli. My to, my to dáváme, prostě dáváme, to, protože tady sedíme a děláme i takovou jako naději, prostě toho, že to je jenom nějaká prostě fáze, kterou mm -hmm. projdeme a procházíme a je fajn tomu dávat pozornost. A je fajn dávat pozornost i minulosti, protože to je taková aktivovaná osa rak kozoroch. A ten kozorok souvisí vlastně s tou tradicí a minulostí a strukturama, řádama, systémama. A on potom vlastně bude přecházet už v prosinci a bude tam natrvalo, už se nebude vracet do kozoroha, do znamení vodnáře. Hmm. A vodnář to je úplně, to je úplně jiný, jiná energie, že jo? Ano. A zároveň tam stoupí ruku v ruce s Jupiterem. Hmm. A... Což je velmi příjemný. Jo. <laughs> Takže prosím tě, kdy přijde první uvolnění z těch tlaků? Mm -hmm. uh, Takové první uvolnění jako z takových těch kozroha a, a toho, uh, toho mm -hmm, berana, toho velký napětí, který tam bylo, že ty dva se vlastně teď pořád ještě trkají, až to jiskří, že jsou oba rohatý. Ano. <laughs> a, ano, no. a, mm -hmm. a tak přichází vlastně koncem roku přichází koncem prosince, kdy ten Saturn s tím Jupiterem vlastně nám vstupují do vodnáře, do vzdušního znamení. Jo? Je, to velmi, je to vlastně velmi zvláštní jako kombinace, protože Saturn jako vládce času se slavili ve starém řecku Saturnálie. Mm -hmm. Proto mě furt dneska chodil čas, ten Kairos, chronos, mm -hmm. a vlastně, že ten čas, jo, vlastně, že my teď jako kdyby prostě sjednocujeme nějaký čas. Je čas kosmický, vlastně to, co ta země si pamatuje, a čas vlastně ten, který vnímáme jako ten časoprostor pro nás, jako teď, tuhle chvíli, ta přítomnost. A mám takový jako pocit, že tam vodnář otevře trošku jiný čas, protože vodnář je jedenáctý znamení zvěrokruhu a bývá zobrazený jako anděl nebo i člověk, který vylejivá kosmický vědomí, jo, vylejivá eter. Mm -hmm. Takže vlastně víc... Otevře nějaký jako lidství víc přesah vlastně bytí a je to ve spojení vlastně se Saturnem, s tím, hmm. s tím časem, který je, jako když to řeknu, bytostný, ale zároveň ten čas, který je i kosmický. Takže možná, že to je takový malý náznak před příchodem takového věku vodnáře, aby jsme si zažili, co ten vodnář vlastně představuje. Jo? Protože před 12 tisíci lety, když se stavěla Sfinga, tak byl věk Lava, kosmický věk lva. A teď nám vlastně pomaličku vlast přichází, přichází, čas, který je spojený s vodnářem. Jsem zvědavá, co my jako lidstvo, jako symbol představíme. Jo, protože lev je symbolicky sfinga, jako strážce horizontu a strážce toho času před 12 000 lety. Takže my vlastně máme vytvořit nějaký nový symbol, a ten Saturn, který tam vstupuje, vlastně tak už je takový předsymbol. Tady sedíme jako představitelé těch dvou znamení. No to rozhodně, lev a modnář. a <laughs> <laughs> tak má to, má, to, má to, tenhle rozměr, ale celý ten příští rok je, jde ten Saturn, jde ruku v ruce s Uranem, který je ve znamení Bika. A ten Uran byl objeven za francouzské revoluce a je velmi revoluční. Bík jako znamení představuje všechno to, co mám, to, co vlastním. Je to emoc i emocionálně, jo, takový ty hmotné jistoty, jsou to smysly, jsou to instinkty. Jo, je to něco, na co si můžu jako sáhnout. A když tam přichází Uran, tak vlastně proměňuje tuhle kvalitu. A on s tím Saturnem bude v kvadratuře, což je zase velmi dynamický vlastně jako aspekt napěťový. A ten Saturn je ve vodnáři a Uran vládne vodnáři, takže oni vlastně tam měnějí takovou tu kvalitu prostě mm -hmm. prožívání hmoty, e, i když to řeknu, zemědělství, bank, jo, na to si můžu šahnout. Ten vodnář jde víc do lidství, že vodnář se vždycky dívá nejdřív na bytost na člověka, potom třeba na žensko-mužský princip a další jako jiný princip, takže vlastně vystupuje víc vlastně kvalita lidství, jo? takže vnímání jako úplně jiných jako rozměrů bytí a lidství, takže to je vlastně příchod věku vodnáře a s ním vlastně otvírá nějaký nový prostor, ale protože to je za dost dynamický konstelace, tak si myslím, že to je dost takový jako revoluční a evoluční myslím, že tomu bude je pomáhat ještě ten Jupiter v tom vodnáři. Když jsme neměli opomenout planetu Neptun, který je v rybách a který je velmi jako sociální. Je tam doma hmm. a hodně vlastně cítí a vnímá a je velmi jako sociální. A ten Jupiter tam během toho příštího roku nakoukne do, tě, do toho znamení ryb. Tam vždycky, kde Jupiter, tam je určitý růst a vývoj. A Zase ale zpátky vstoupí do, to, do toho znamení vodnáře a v, v, vlastně, se tak, v, vlastně se tak jako děje, že to je před příchod před těma rybama, než ten Saturn vstoupí do znamení ryb kde se bude víc vlastně dívat na sociální věci, charitativní věci, jo, vlastně uvolnění do nějakých jako jiných rozměrů. Ten Pluto nám zůstává ve znamení kuzoroha, takže pořád ještě, když to řeknu, kope v těch sklepích, <laughs> ale není to už v takové dynamice, jako to bylo letos, že to už je v těch strukturách jako ne tak dynamický a ne tak tlakový, jo, že už to jde víc jako na pohodu ale vejde vlastně do znamení vodnáře ten Pluto až v roce 2023. že když to řeknu, celou tuto tu vlnu, když se dá na to dívat jako celá taková vlna energetická, která k nám přichází, která souvisí s revolucí, hmm. s transformací. Transformace znamená projít skrz formu a proměnit ji. Pro, a teď s ní procházíme, protože forma patří Kozorohovi a Saturnovi. Jo? To, jak to vyformujeme, do jaké podoby tak vlastně se ta forma rozpadá. Já bych řekla, že tento rok tak trošku připomíná tarot, kartu věž. To teda. Že se rozpadají staré struktury. No, no. A samozřejmě se všichni dostáváme, všichni, do určitý nekomfortní zóny. Hmm. Jo? i Může to být fyzicky, pocitově, mentálně, na jakýkoliv jako úrovni. Ale když nejsme prostě v komfortní zóně, tak to z nás vždycky vytlačí tu podstatu. Jo? Mm. A může se to změnit do něčeho nového. když jsme v těch komfortních zónách, tak ty, tak ty věci vlastně probíhají velmi komfortně. Takže nekomfortní zóny <laughs> a díky za ně. A, ale ta fáze toho rozpadu může ve spoustě lidech vlastně vyvolávat neklid, nejistoty, že to, čeho se třeba drželi že se rozpadá nebo nefunguje, nebo ty přetlaky vytlačují vlastně i ty jejich předky minulosti, matrice že jo, prostě, a různé jako věci. Takže to je ta nekomfortní zóna. Mm. Jo. Prostě odbloka čištění, když to shrnu do dvou slov. Pakárna. <laughs> Prosím tě, takže mm -hmm. na ten, ten rok by si teda řekla, to byla ta, ta věž, která kde se všechno bortí a hroutí a příští rok? Příští rok bych cítila jako revolučně evoluční. To znamená, že to, co se zbortilo, mm -hmm. protože tohle, co žijeme, je taková trochu válečná konstelace, jo, že to, to připomíná jo. Jo, to válku jo, na různých úrovních. A tak to, to je to, že se bude sbírat to, co zbylo. Jo, a stavět jako nový? A stavět nový. A já bych řekla, že možná ten příští rok bude takové to jaro do toho května sbírat, co, co zbylo co funguje a co už nefunguje prostě mm -hmm. v těch strukturách, protože to se bude fakt hodně přehodnocovat. Mm -hmm, takže to trochu třídit, jo? Takže je to takové období třídění a to může být ten Saturn vlastně mm -hmm. s tím uranem, že vlastně to přetřiduje. Pluto vyhazuje ty věci z těch sklepů ještě v tom kozoru. <laughs> už ne v takovém tlaku, ale prostě přebírá tam, přebírá tam ty sklepní prostě věci, takový ty podprahový. A tak bych řekla, že od toho května potom dál, že to teprve se začíná vnímat, co by se dalo s tím dělat jako v nově. Jo? Ale tak jak bych řekla, že v roce 2022 se to bude víc struktur, že to je takový něco bude novýho, jako nově. Jo? Je tam takové trošku náboj se těšit na nějaké nové věci. Než, hmm. než na to, že se bojím, že se něco teda stane a zhroutí a tak dále. Jo? Takže, takže tam je takovej, už takový více jako náboj něco s tím dělat. jo. Tím vodnářským novým má to takovou nějakou. A že to je přebírání. když bylo po válce, že když spadly ty struktury, hmm. ty baráky se vybombardovaly, prostě zaplať pámbu, že ne, nebyla válka tohohle typu, protože byl vir, já to nechci tak říct, a už ho mám trošku v minulosti, vzhledem ke svému poli, eh, tak, tak to vnímám jako, že vlastně se ta, ta válka vedla tímhle způsobem celosvětově. Mm. Nám říkal náš Nády Palány, buďte rádi za to, co, co bylo nebo je, Soulesen. protože jinak by byla já válka a bylo by to poničení mnohem větší. Že to, takže vlastně se bude dívat to, co, to, co vlastně zůstalo, mm -hmm. to, co je funkční a to, co má jako vývojově další jako smysl. Jak je, mám takové pocit, že to jsou i nové jako typy energií, ekologie, lidství. Jo? ten vodnář tomu dává jako nový náboj. Mm -hmm. takže to, co fungovalo, už třeba nebude fungovat, ale vytváří se jako nové věci a nové systémy a ekologické věci lidské věci, srdeční věci. No, a hlavně vztahy, viď? Hlavně vztahy taky. Mm -hmm. A mosty. <laughs> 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 no, tak, tak nějak to jako vnímám, takovou dynamiku toho, to, toho příštího roku. Mm -hmm. Takže... A jak bys toho vyjádřila symbolicky? Jako k tarotovou kartou bys tak jako e, vyjádřila ten příští rok? Už věš, ale... Uran s Jupiterem je takový vlastně přeskočení jedné fáze k druhé. Přeskočení doslova. Jo, že... Skok? Skok. <laughs> A nějaká... druhá, druhá ještě vlastně symbolika, která třeba by... Vůz, třeba symbol vůz? Taky. Cesta. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Taky. A ještě mě tam, ještě mě tam jde takový jako vystoupení z těch vězení struktur. Takže univerzum. Tak, vě... přestoupení z vězení vlastně struktur, Protože lidi se Bojej, ve chvíli, kdy nemají víru, nemají čemu jako věřit. Je pravda, že tam není spiritualita, jo? že, když to jede ano. na úrovni jenom hmoty, mm -hmm. což je ten bík, tak, tak, tam, tak tam není ten přesah toho, že ty věci mají hlubší, strukturální jako význam a smysl to, co se děje, jo? jenom vlastně se to vytlačuje ty tlaky a nadává se. <laughs> když, to, když to má ten spirituální rozměr a vývojově se na to jo, dívá z nějakého určitého úhlu nadhledu, tak ten význam jako se dá jako zpracovat, dá se těma fázema životníma lepší jako procházet. To je jako v životě, hmm. ale zároveň i, zároveň i v tom pochopení prostě toho celého významu, jak se to děje. Tak budeme zvedat frekvenci, ne? Trošku jako planeta, tak určitě. trošku se připravujeme a očišťujeme, že aby jsme se dostali trošku do jiné jako frekvenční fáze. Což už je, no. Všichni chtěli transformaci. A taky mají. A taky máme. A Dáši, jak mýmáš 21.12.? nejenom symbolicky, energeticky. Mnoho lidí říká, že teda se, se přijde obrovský zlom a že teda civilizace se konečně posune do 5D a jiní zase, že se uzavře karma planety a že teda se uzavře jedna hluboká minulost. Jak to máš ty? To je možná, možná tím rozpadem té trojkoalice, mm -hmm. protože v ten čas vlastně tam je přechod toho Jupitera a Saturna do toho, do toho, znamení od vodnáře, což je, je úplně jiný způsob vnímání jako života a světa, a může to, může to s tím souviset. Já, se, já to můžu navnímat, že se na to podívat z hlediska astrologie, ale i toho času Kairos. Mm -hmm. jo, protože tam vnímám, že ten věk to vodná řeťuka. A my vlastně potřebujeme to připravit na to. Jo, a my jsme takový, jako, když to řeknu, narodili se v nějakých zvláštních přechodových jako fází planety, mm -hmm. kdy Mám pocit, když tady byla stará Atlantida, Lemurie a tyhle vlastně prastarý civilizace, tak jeli úplně na jiný frekvence a úplně jinak asi vnímali celý život a svět. Jsme tady měli Kirana i Inda, který, který dělá regresa i pracuje v institutu mm -hmm. na vývoje regresí, což ty Indové pořád tak v tom kosmickém vědomí propojení jak mají. A on nám vlastně vyprávěl že když jsme byli ve Staré Lemury, že jsme nebyli takhle uspůsobení v těle. A že, ten, že třeba hrtem byl orgán, který měl velmi silnou vibraci, a ty lidi byli vědomí, co se řeklo, to se stalo. Hmm. To se zhmotnilo, že se to nezhmotňovalo a že to potřeba projít, když to řeknu k té kořenové čakře, a že jsme neměli párový orgány. Že tím, jak jsme prostě šli uh, do duality přes Atlantidu, a tak jo, snižovala se vlastně mm -hmm. vibrace a formovaly se nám jinak těla. A více, více vlastně ten, zví, zví, jako když to řeknu zvířecí, jako ty instinkty, možná, že jsme taky nějakou mutací nějakých civilizací, pán Bůh ví, jako ví, že. Hm? <laughs> A nechali nás tady tak trošku na pospas. No, mm -hmm. ty brány s tím možná taky tak souvisej trochu, jako vývoj lidstva, tak, tak je to něco, co prostě, když zvedáme ve Brice, tak zase se, zase se přibližujeme vlastně těmhle těm starým civilizacím, jo, těm starým atlantským, a, a, star, jako starý Lemury a možná ještě těm civilizacím před tím, kterých, který si třeba v tom vědomí nepamatujeme, ale díky tomu, že ta černá luna, vrátím to trošku k astrologii, se teď nachází kousek od znamení Bíka právě u planety Uran. A já černou lunu Mám jako, když Had nabízí jablko poznání, <laughs> takže jej neberu jako něco negativního, ale beru ji vlastně v našem limbickém systému v těle část mozku Hadího a Plazího, mm -hmm. tak, tak nám bude vlastně jako nabízet jako lidem tu paměť, tuhle tu pradávnou, co si všechno ta planeta pamatuje. Součást ta Černá Luna je vlastně, je vlastně součástí ty konstelace Saturna ve Vodnáři, ten příští rok, kvadratuře na toho Úrana ze začátku. Takže vlastně se jako vytahuje ta prastará paměť, ale vlastně ty prastarý strachy taky, protože v tom malém mozku vždycky je ukrytý takovýto to takový ten had, plas mm -hmm. a, a vše, všechny ty pradávné věci. Jo, a že vlastně to je něco co ještě bude nějakým způsobem jako pracovat, jo? prostě v rámci toho přebírání, co zbylo a z čeho budeme žít a tak. Naše duše jsou nesmrtelné. Ty indové hmm. to vědí, ty buddhisti to vědí. Jo? jo to je něco, co je vlastně tady součástí té spirituality a součástí toho strachu, je vlastně nemít, nemít strach z toho bazálního, z té smrti, z toho, že od něco přijde, že budeme odcházet s něj, tak všechno musíme nechat. To je rozhodně. <laughs> Jo, všechno, jako prostě, dem, nahý, jo, kdo, <laughs> jenom, jenom, ta duše. A ta černá luna teď stoupí do toho bíka? Už je tam. Už je tam a bude, být, bude v konjunkci teda s Uranem? S Uranem. A zároveň ty kvadratuře nejdřív na toho Jupitera a Saturna a pak na toho Saturna. Tak to, dlouho, to taky do... bude docela rychlost, nebude? Je to rychlost, no, a to je právě to, že se můžou víc aktivovat tyhle, ty, když to řeknu, primární jako věci. Mm -hmm. Jo, a mm -hmm. hlavně, protože přesto, že bude Mars začátku roku, tím to bude ještě větší jako aktivita. že Mars je síla, takže takový aktivátor, tak vlastně ten první čtvrt rok je takovýhle aktivační na to, co zbylo a co teda budu dělat a tak dále. Jo, takový to přebírání mm -hmm. po té válce, když to řeknu, jo, v podstatě tak to nějak. Vnímám z toho období, ale zároveň je, je tam velký poznání smrtelnosti. Mm -hmm. mm -hmm. <laughs> <laughs> mm -hmm. Takový zvuk k tomu přišel. Mm -hmm. Takový zvuk vesmíru, víš? Mm -hmm. uh -huh. Určitě jsi se dívala jak na tom bude příští rok vůbec jako naše náš stát naše země tak jako celkově jak, to, jak ty konstelace budou působit na horoskop naší republiky dívala jsi se jsem se nedívala. <laughs> ale, ale tím že A máš nějaký povědomí tím, jako jak pocit tím že to navnímám to trošku přes nějaké věci, které mm -hmm. jsou mně blízký mm -hmm. tak, protože ty předpovědi pro naši kotlinu mm -hmm. byly z minulých let, takže 2020 pro nás bude velká očista. A dokonce, že se to vybereme ve velkým víc než některé okolní země, mm -hmm. a obzvlášť na podzim, což se dělo, mm -hmm. ale příští rok pro nás už docela ulevá a některé ty země ještě budou v očistě mm -hmm. dalších půl roku, nelí rok. rok. Mm -hmm. Byla jsem na čtení Palányho, když otvíral list pro Českou republiku. Pod ním, mám taky ty informace, nepovídej. No, tak právě říkal, že od toho března dál by ta naše Česká republika měla prostě být, být pro ní jako fajn. Mm -hmm. Na vzestupu. Na vzestupu a hm, tím, že se potkáváme se spoustou vědomýma lidma, tak ty místa, které byly nějakým způsobem, když to řeknu, znečištěný minulostí, historií, tak se očišťovaly a očišťují. Bílá hora. Mm -hmm. ano. 27 hlav českých pánů, které věsali na mostecký věži. Když chodíme procházky mm -hmm. alchemistický, mm -hmm. tak Teď už tam nejsou vidět, ale ze začátku, když jsme chodili procházky, tak tam ty hlavy byly vidět, jak vlastně... Nejsme... Energeticky. Energeticky, no. Byly tam vidět, prostě úplně, jak tam tři roky ty tam vysely. Teď si představ, když tam chodili lidi a viděli 27 hlav svých mm. českých pánů, tam pověšený, jak, jak jaká to je morbidita. Mm. Ale taky mm -hmm. potupení, jak se mm -hmm. těch Čechů jako báli, je, protože to byl vždycky husický odbojný národ. No se středem srdce, že jo, v ty kotlině se říká, že ta bytost Praha má to srdce pod tím strahovským klášterem, taky tam je Menhir, který určuje ten střed bytosti Praha. Kolem něj chodíme procházky právě. chodíme procházky, jak šáhneme na srdíčko Prahy a vystoupíme k paně Marie z Exilu nahoru, jo? která má takovou přímou linku na tu panu Marii na staroměstském Náměstí, mm -hmm. teď ta obnovená, mm -hmm. pana Marie Pražská, jo, která je ochránkyně Prahy, že tam je ta celá linie mariánská taková aktivovaná, protože když tam ten mariánský slob nebyl, ano. tak ji tam premonstráti umístili kopy, tyhle sochy, od lidí z Chicago z exilu symbolicky a teď tam vlastně úplně na to navazuje, když se ta cesta... když se to vidíš pozitivně, že tam je, je Mariánský sloup. Mariánský sloup, ochránkyně Prahy. Uh -huh, uh -huh. jo, jo, takže takže směřuje na ní poledník jo, a směřuje, směřuje a tam taky vlastně časomíra. Podle stínu, jak dopadá na panu Mary, tak se určuje čas. <laughs> uh -huh. jo že ona je taky jako sluneční hodiny mm -hmm. a řekla bych, že je to takový symbol ochrán, ochránkyně. Ta, ve spiritualitě pana Marie, stejně jako v Egyptě, eset znamená ochránkyně, spirituální ochránky. Takže aktivujeme tu spirituální ochranu Prahy tím, že chodíme třeba procházky a zaměřujeme se na tyhle energetické místa. Mm -hmm. Dneska, když jsme se tady povídali, bylo nesmírně jako zajímavé, jak se dělají mosty. Když byste tady měli zrovna že jo, natáčení v 11 hodin, tak mě to úplně hodilo na Petřín. Mm -hmm. <laughs> a úplně jsem cítila vlastně tu, tu energii, která šla a ukotvovala se v podstatě pro tu Prahu. Že jo? Takhle jsem stála nad tou Prahou to jsou věci, které jdou jo, jenom se jim odevzdat. Takže já bych řekla, že, ten, že tyhle místa, které jsou aktivační a dělají se mosty, že nám zvedají v české kotlině energii. Jo, významné významný Honza Kroča. my spolu občas děláme nějaké jako výjezdy, že jsme... Čili ty děláš jakoby pochůzky nebo prohlídky se svou skupinkou a Honza Kroča taky? Někdy tak, se propojíte? Tak, a když bude mi třeba z diváku někdo zájem, může se taky k vám přidat? No, tupě. to by všechno or organizuje Petr Bartal. Jo, no, no, to oni nevědí, diváci. No, Petr Bartal je <laughs> CZ. Jo. Takže tyhle procházky vlastně děláme, děláme, možná už tak 7-8 let, a s Honzou spolupracujeme od té doby, vlastně co se známe, že děláme takové cvičení, vnitřní krajinu, tak tam chodí cvičit, prostě, že my tam děláme takový věci, že ukotvujeme si tělo do těch nových energií a pracujeme s matricema a s čikungem mm. a s emocema a tak. Mm -hmm. No, takže divák je taky těmhle prostě srdečně zvu na vnitřní krajinu. Mm -hmm. Jo, Petr to má všechno na stránkách a tam jsme se potkali s Honzou Kročou mm -hmm. a letos jsme měli výpravu do Českého Krumlova. Šli jsme pouť Křížovou horu, kapličky a měnili jsme ty mm -hmm, kaple utrpení. Mm -hmm. Kaple v radosti. Jo? Že už dost bylo ty nízké frekvence utrpení, ale v radost. A byli jsme ještě na zelený hoře. Mm -hmm. jo? Na, uh, u Jana Nepomuckého taky. A uh, jezdili jsme po Santýnyho stavba, které jsou mimořádné Prostě, jsou prostě mimořádný tím hvězdným přesahem. A tyhle místa, kdy se na ně vstoupí, tak uh, aktivují člověka. Hm? A tím, že jim dáváme pozornost a jsme tam přítomní, tak jsou živí, <laughs> vždycky ožijou. Jo? Stejně tak jako Karlův most, bydlem na samém Prahu, Prahy u Malteského kostela, jo? Mm. jeden Prah je u Malteského kostela, druhé, druhé je u kostela svatého Vavřince v Helikovce. Říkám, ten prah tam je celé, že ta naše knižná slavná Libuše tam viděla tesat dřevorubce práh a říkala, nech tady je ten práh Prahy. A je zajímavé, jak v době toho, jak když se teď zastavil v podstatě čas, jak ty místa jinak znějí. Mm -hmm. Jo, ty místa si odpočívají, byly nesmírně předimenzované. Co se dá, No, si až by to představ, že hm, před rokem přes Karlov most přešlo až 30 tisíc lidí denně. Jo, 30 tisíc lidí denně, jako, mosteckou nahoru. Mm. Jo, a teď ty místa jako tak oddechují, mm. prostě aktivují se, víš. A to, tohle je nějaké takové, jako když to řeknu, takový moje vnímání, prostě eh, energie, která tam je. A bydlím tam a mám to tak trochu na starosti, <laughs> je takovou komunitu. Jo, z Astro Prahy to patří znamení Raka, což jsou patrioti, že Rak. Mm -hmm. jo, patriot také já bydlím v takovém místě nejstarodávnějším. <laughs> Patrioticky. <laughs> <laughs> taky Česká republika patří lvu. To lev, že? Tak to, to srdce, to, to světlo, to slunce, prostě to je spojené. Já taky miluju Karnak, starý Egypt, letos jsem tam nebyla, jinak tam jezdím každý rok do Luxoru. To je místo slunečních králů mm -hmm. a to je, to je prostě místo, kde se nám spojuje slunce s tím naším sluncem. že já dělám vždycky most taky z Karnaku, z Luxoru a vozím to sem. <laughs> <laughs> to je dobře. <laughs> Dáši, měla by si pro nás, pro diváky, nějaké doporučení pro příští rok hradu, doporučení na závěr? A co v klidu. Jo, i když ty věci třeba prostě budou v nějakých ještě rozbalinách třeba, nebo ještě se třeba něco hroutit, nebo tak, no a co? <laughs> hmm. Jo, je to, je, jo je, no a co? Jo, my jsme tak jako se to vybrali, že se narodíme do téhle doby, aby jsme vlastně udělali jiný vlastně způsob toho přemýšlení. A možná je to takové naladění se i na spiritualitu, jo? že ty věci, i když se jako rozpadají vztahy, rozpadají se třeba hm, továrny, tak to pořád má vývojovou jako fázi. Dostává nás to z té nekomfortní zóny, o nich jsem mluvila na začátku, a má to možnost z nás vymáčknout tu esenci toho, aby jsme dělali přesně to, pro jsme se narodili. té chvíli, kdy jsme v té komfortní zóně, tak jsme líní někdy. Ale když se dostaneme do té nekomfortní zóny, tak fakt to z nás vytáhne všechno tu podstatu. Takže já bych byla proto v klidu to slisovat, <laughs> <laughs> namíchat tu esenci <laughs> a tu esenci začít ten potenciál svůj používat prostě pro život. Hmm. Jo, protože ta fáze tak je. <laughs> a ještě mě, šla, ještě mě šla jedna věc, kterou tady mám říct, jo, že, že to je takový vánoční trošku ale je to takový celoroční, co mě jde, jo, takový chvála na nebesích Bohu a pokoj lidem dobré vůle. Děkujeme. Mm a -hmm. Děkujeme. Ano, pokoj lidem. To si myslím, že všichni přejí. být na srdci, na klid. Nebo si ho aspoň udržet. Tak jo, děkujeme. Alžbětko, taky děkuji diváci. ha ha ha